Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi vás přivítat u tohoto instruktážního videa věnovanému datové podpoře pro strategické plánování v území. Tím se zaměříme na oblast kvalitního dostupného předškolního vzdělávání. Moje jméno je Karel Gargulák a se mnou je tady kolega Václav Korbel, přičemž tato datová podpora nebo analytická metodická podpora vzniká v rámci Národního pedagogického institutu České republiky. Obecně ty cíle instruktážního videa, které pro vás máme, jsou určité seznámení s vybranými datovými zdroji pro účely vlastně strategických dokumentů v území, primárně dlouhodobých záměrů či jiných strategických dokumentů pro oblast vzdělávání. Dále bychom vás rádi seznámili právě s nástrojem k prohlížení a analýze dat. Ty zdroje dat, kterými nyní projdeme, nebo které se kterými se seznámíme, zahrnují výkaznická data Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, dále specifické šetření, které bylo právě realizováno pro Ministerstvo školství, které se týká právě metodické podpory vlastně tvorby strategických dokumentů. K dispozici také máme vybraná data České školní inspekce. A nyní předávám slovo kolegovi Václavovi Korbelovi. Dobrý den, než začneme analyzovat data, tak si prvně řekněme, proč je vlastně důležité pravidelně monitorovat a zjišťovat data o předškolním vzdělávání. Zahraniční studie ukazují, že intervence v raném věku mají prokazatelně nejvyšší dopad na výsledky vzdělávání a vůbec na úspěšnost v životě, než intervence v pozdějším věku. A ten vůbec nejvyšší dopad je právě pro socioekonomicky znevýhodněné děti, které jim pomáhá se dostat na dobrou startovací čáru před začátkem vlastně povinné školní docházky. Kvalitní předškolní vzdělávání může zlepšit celou řadu výsledků. Je to od kognitivního vývoje, wellbeingu, až po úspěšnost v dospělosti, včetně uplatnění na trhu práce. A neukazují to pouze studie ze zahraničí, ale můžeme se odkazovat i na českou literaturu, kde například studie realizovaná Danielem Prokopem ukazuje, že děti ze sociálně vyloučených lokalit mají až 3x vyšší šanci na začlenění do běžné základní školy, pokud absolvovali alespoň 2 a více let předškolní výchovy. Také ekonomické analýzy od PAC Research ukazují, že předškolní vzdělávání se vyplatí i ekonomicky, protože žáci, kteří absolvují předškolní vzdělávání oproti těm, kteří ho neabsolvují, tak odvedou za celý svůj život do státního rozpočtu o 500 000 korun více. Teď bych ještě jenom ukázal témata, kterými se budeme dnes zabývat. První je dostupnost, nebo jak účast předškolní vzdělávání dětí od 3 let věku. Druhé téma jsou odklady povinné školní docházky. A třetí se pojí se zajištěním implementace aktualizovaného RVP pro předškolní vzdělávání. To jsou vlastně všechny tři opatření v dlouhodobém záměru, ke kterým my vám můžeme ukázat data z datových zdrojů, o kterých mluvil kolega Karel Gargulák. Teď si otevřu datovou prohlídečku datapak.cz a budu na ní ilustrovat všechny možnosti, jak o těchto indikátorech lze přemýšlet a jak lze díky tomuto nástroji analyzovat. Tady vlevo je panel, kde si můžu zvolit indikátor, který chci analyzovat. Tak já si vyberu podíl dětí ve věku 3 až 5 let, kteří jsou v mateřské škole. Tady se mi vlastně jako ten defaultní zobrazení ukáže mapa, kde vlastně vidím, že čím světlejší barva, tak tím nižší účast předškolní vzdělávání. Například tady kraslice mají nejnižší nebo jedny z nejnižších účastí přes 72%, až po některé obce s rozšířenou působností, které mají až 100%. To se nakonec můžu zobrazit tady v tabulce, kde vidím, že když si srovnám tu tabulku, tak jsou i 4 ORP, kde je 100% účast, nebo byla 100% účast podle výkaznictví v roce 2021. Kaplice Otrokovice, Pacov a Pelřimov a právě na druhém konci máme i zmíněné Kraslice, nebo Most a Orlovou. Já jsem v první části říkal, že předškolní vzdělávání má souvislost se vzdělávací neúspěšností. My se nakonec o tom můžeme přesvědčit i pomocí dat zobrazených pro žičce. Já si tady zvolím pomocí vyhledávání indikátor vzdělávací neúspěšnost. To je vlastně index, který dává dohromady hodnoty za absence, nedokončování základního vzdělávání a propadání. Detailnější metodika je právě na webu mapa vzdělávání.cz. Tak.
Tady zobrazí se mi dvě mapy, kde vlastně jako můžu už trošku na první pohled vidět, že čím světlejší barva, tím v účasti, tím vlastně tmavší barva ve vzdělávací neúspěšnosti. Ale já se chci podívat na jiný typ zobrazení, to je vlastně korelační graf, který mi ukazuje vztah těchto dvou proměnných a vidím, že vlastně čím vyšší je vzdělávací neúspěšnost, to je na té horizontální ose, tím nižší je účast, tím vlastně i se to souvisí s nižší účastí předškolní vzdělávání. To vlastně může naznačovat, že účast předškolní vzdělávání může souviset se vzdělávací neúspěšností. Já bych se chtěl podívat teďka, protože ta třetí proměna, která s tím samozřejmě souvisí, je, že dítě, pokud je sociálně znevýhodněné nebo je ze sociálně znevýhodněné rodiny nebo oblasti, tak tam samozřejmě ta účast je nižší, je složitější i přes ty rodiny a aby děti chodily předškolní vzdělávání, když to ještě není povinné. A je tam spousta omezujících faktorů, tak já se zkusím to vyfiltrovat jenom pro oblasti nebo ORPčka, kde je relativně vysoká vzdělávací relativně vysoká distribuující chudoba, pardon. Takže já si tady můžu dát filtr podle kategorické proměnné. Tady si zvolím distribuující chudoba, to je vlastně index, který ukazuje sociální znevýhodnění daného regionu. A dám si, že se ten vztah má ukázat pouze pro obce s rozšířenou působností, kde je distribuující chudoba buď vysoká nebo velmi vysoká. A vidím, že ten vztah mi stále zůstává negativní, že čím vlastně je vyšší účast v předškolním vzdělávání, tím nižší je vzdělávací neúspěšnost. To mi vlastně dále posiluje to, o čem jsem mluvil na začátku, že účast v předškolním vzdělávání typicky souvisí a ta akademická literatura prokazatelně ukazuje, že souvisí s účastí se vzdělávací neúspěšností později na základní škole a také dále. Takže tahle data mi vlastně ukazují i třeba, můžu se podívat, že most, který má relativně nízkou účast a vysokou vzdělávací neúspěšnost, ale má vlastně vysokou distribuci chudobu a na druhé straně je vlastně třeba Český Těšín, který je výrazně vyšší, nebo účast v předškolním vzdělávání, lepší příklad by byl ještě třeba Trutnov s velmi vysokou účastí v předškolním vzdělávání a naopak nízkou vzdělávací neúspěšnost. Takže to byl příklad prvního indikátoru, který si mohu zanalyzovat. Já bych teďka ukázal tu druhou oblast a to jsou odklady povinné školní docházky. Tak já si to tady vyhledám už pomocí fulltextového vyhledávání. A zase se mi zobrazí hnedka mapa, kde můžu vidět ty základní trendy nebo základní geografické rozložení odkladu. A vidím, že vlastně průměrné odklady v České republice se pohybují kolem 20%, což v porovnání se zahraničím je velmi vysoké číslo. Vlastně jedno z pěti dětí nezačne povinnou školní docházku v ten věk, v které by mělo, začíná o rok později. Ale ta vlastně rozdílnost, no, ta heterogenita je obrovská. Zase si to můžu ilustrovat tady v tabulce, kde vlastně vidím, že odklady jsou nejvyšší, mohou až přesahovat 40%, na druhou stranu jsou ORP, kde jsou odklady nižší než 10%. Jelikož budete pracovat s tímto indikátorem typicky v rámci jednotlivých krajů, tak já si můžu vyfiltrovat pouze pro určitý kraj, tak já si zvolím Olomoucký. A když se podívám na mapu, tak vlastně hnedka můžu vidět, že v rámci Olomouckého kraje jsou obce s rozšířenou působností s velmi nízkými odklady, mírou odkladů i s velmi vysokou mírou odkladů. Tak když se vlastně podívám na ty konkrétní čísla v prvém grafu, tak vidím, že výrazně vyšší jsou odklady v ORP Jesenín přes 32% a vlastně poloviční jsou v ORP Litovel. Tady si to vlastně můžu i rozkliknout, tak vidím, že jak si Jeseník stojí v porovnání s Olomouckým krajem, kde vlastně je výrazně vyšší ta odkladovost. A i když si porovnám Jeseník s takzvaně sociálně podobnými ORP, což je vlastně 20 ORP, které mají nejpodobnější sociální strukturu. Takže když se tady vlastně jsou vypsané, takže to může být třeba Bohumín, Český Krumlov, Cheb a tak dále, a tak dále. My z těch dat nemůžeme, nebo neznáme ty mechanismy,
proč odkladovost se liší mezi obcemi s rozšířenou působností i v rámci jednoho kraje. Často je to kombinace faktorů, jako je sociální znevýhodnění, strategie rodin, jak moc vlastně cílí na to, aby jejich dítě začalo později povinnou školní docházku, anebo jestli to může, do jaké míry v tom hraje roli role poraden nebo samotných škol. Tak to byl příklad druhého indikátoru a já teďka předám zase slovo kolegovi Karlovi Karkulákovi, který vás seznámí se zbylými dvěma oblastmi. Další uvozované dva datové zdroje, které můj kolega zmínil, míří právě na oblast, která se týká revize kurikula předškolním vzdělávání, respektive oblasti cílů a obsahu vzdělávání právě předškolním vzdělávání. Zde samozřejmě výsledek samotné revize bude právě tím zadáním, které budou muset předškolní mateřské školy implementovat do praxe. Ty ovšem samozřejmě mohou být podpořeny právě dalšími datovými zdroji, kterým mluví o tom, jak se vlastně těm školkám pedagogicky daří. To, co my chceme nyní vlastně dát pro účel toho strategického plánování z hlediska datových zdrojů, jsou dvě oblasti. Pokud já teď začnu vlastně zase s prázdnou analýzou, tak se podívám na specifická šetření, která se vlastně týkají právě datového zjišťování pro účely tvorby dlouhodobých záměrů. Přičemž jedna z těch oblastí, která je zajímavá nebo která míří na právě tu oblast pedagogické práce, respektive nějakých podmínek průběhu výsledků vzdělávání, zahrnuje takzvaný komplexní rozvoj žáka, silné stránky a slabé stránky v něm, přičemž zde najdeme v těch různých datových zdrojích mnoho oblastí, které právě zahrnují a spadají do těch obecných cílů vlastně rámcových vzdělávacích programů, přičemž pro to předškolní vzdělávání se nám jako jedna ze zajímavých témat objevuje téma vlastně možnosti vzdělávat se venku, podporovat výuku v přírodě, přičemž zde opět vlastně zaklikávám právě zobrazení pro mateřské školy, které je aktuální. Když potvrdím výběr, tak se mi zobrazí vlastně to celé území a sebereflexe paní ředitelek a pánů ředitelů mateřských škol, primárně paní ředitelek, v tom, jak vlastně se jim daří podporovat právě výuku v přírodě. Opět můžu zobrazit i to samotné řazení, to znamená tam, kde vlastně ty samotné školky reportují to, že se jim vlastně jako opravdu daří maximálně rozvíjet výuku v přírodě, naopak vlastně na tom dolním konci jsou údaje pro ta území, kde se to třeba daří méně z nějakých důvodů, třeba tam nemají právě vybavenost nebo kapacitu, nebo prostě jednoduše to není právě součástí toho programu vzdělávání. Tak to je jenom spíš zajímavost pro to, jak pracovat s těmi zdroji, které se vlastně týkají nějakým způsobem průběhu vzdělávání některých charakteristik. Pak máme ještě jeden datový zdroj, který jsme chtěli zmínit a který vám chceme představit. Jedná se o agregovaná data z inspekčního zjišťování, z inspekčního šetření, která mapují tu takzvané podmínky, průběh a výsledky vzdělávání ve vlastně kritériích kvalitní školy, tak jak je vlastně zjišťují inspektoři a zaznamenávají inspektoři, přičemž nám je Česká školní inspekce agregovala vlastně do 4 oblastí. My se vlastně můžeme nyní podívat na to, jakým způsobem se daří typicky právě pro účely té práce na nějakém dalším vzdělávání pedagogických pracovníků, především právě pro, dejme tomu, zlepšování kvality pedagogické práce. Tak se můžeme podívat na oblast zahrnující právě pedagogy. Pedagogové a jsou jednou z těch oblastí, která zahrnuje to, jak se vlastně v těch školkách daří či nedaří s tím
vlastně vést nebo pracovat vlastně dalším rozvojem pedagogických pracovníků, nastavování dalšího vzdělávání, vůbec spoluprací a nějakou zpětnou vazbou, plánování reflexí výuky právě v předškolním vzdělávání. Zde jsou vlastně agregovaná data za školky v územích, přičemž my tady můžeme vidět to, jak školní inspekce vlastně hodnotí tu samotnou oblast právě pedagogické práce. Zde vidíme území, která vlastně dosahují třeba nižších hodnot z nějakých důvodů, se jim tam jako třeba méně daří právě v tom předškolním vzdělávání. My se na to můžeme zaměřit. Je tady velká část těch území, která jsou vlastně na tom takzvaně průměrně. A pak jsou území, která vlastně dosahují nějakých vyšších hodnot, vysokých hodnot v té vlastně rozvoji a spolupráci a práci pedagogických pracovníků dalšího vzdělávání, plánování reflexe výuky, přičemž třeba jsou to právě ty území, o kterých lze takzvaně hovořit, jako těch, o kterých třeba můžeme sbírat jako inspirativní praxi. Tolik by asi bychom chtěli říci z těch představovaných dat právě k těm oblastem, které se spadají vlastně do dlouhodobého záměru pro oblast předškolního vzdělávání nebo pro úrovně předškolního vzdělávání. My představíme v následujících dnech i další videa, která budou zahrnovat další úrovně a stupně vzdělávání, popřípadě další témata. Tak děkujeme za pozornost.